Tak jednak, že to sleduju pravidelně a už mě to přišlo až líto, že mě nepozvali. A hlavně já si myslím, že on je chytrý chlap a že s ním se dá volec čem zpovídat. No a co si budeme povídat, tak je to o promu, no. Je to o tom, že jsme vydali desku a že se o tom pravděpodobně povede řeč, takže ať taky lidi vědí. Nemám nejmenší představu, ale předpokládám, že jsme oba dva inteligentní lidé a že se nějak dovedeme. Jo. Když dělal toho maskovaného taxikáře, jak bez vlastního syna Davida, jestli opravdu ho David nepoznal, anebo to bylo hezky nahraný. Tak samozřejmě, že se těším, je to taková směsice, no. Trošku nervozity, trošku toho těšení, ale už jsem starý pes, nějak to dopadne.